Dobrý den, jmenuji se Petr Habala a dneska si budeme zase hrát s geometrií v rovině a budeme si hrát analyticky, to znamená pomocí matematických vzorců. V našem prvním příkladě se po nás chce konstrukce přímky, takže si zakreslíme situační náčrt. Dali nám přímku Q. A poté nějaký bod P. A proto, aby ten náčrt byl alespoň trochu věrný, tak se nejprve podíváme, zda ten bod P náhodou neleží na přímce Q. Takže dosadíme. Jeho souřadnice 1, 1 po dosazení nedávají jedničku, takže ten bod P leží mimo. Naším úkolem je najít přímku, kterou si můžeme pojmenovat sami, tak já třeba využiju P, protože je volné. A tato přímka prochází bodem P a má být kolmá na přímku Q. Takže si to představuju nějak takto. Není zadáno, jakou rovnici přímky P máme najít, takže se zkusíme podívat, co máme k dispozici levně a z toho pak vyjít. Určitě budeme potřebovat buď směrový vektor pro přímku P, po případě normálový vektor, který je na ní kolmý. A je vidět, že takovéto informace snadno získáme, pokud už máme nějakou informaci z přímky Q. Přímka Q je zadaná klasickou obecnou rovnicí a my víme, že když se na ní podíváme, tak rovnou vidíme normálový vektor. Takže odtud normálový vektor pro přímku Q má souřadnice 1 a 2. Takže máme k dispozici tady, řekněme, vektor NQ. Aby se nám nepletlo do obrázku, tak jej kreslím takto mimo. A protože vektor NQ a přímka P jsou obě kolmé, tak z toho vyplývá, že musí být rovnoběžné. A to znamená, že vektor NQ mohu použít jako směrový vektor pro přímku P. Mohu tedy přímo napsat parametrické rovnice pro přímku P. Bod XY se získá tak, že vyjdeme z bodu P, má souřadnice 1 a 1, a pak se posuneme o směrový vektor U, který má souřadnice 1 a 2. A toto je tedy jedna možná odpověď. Pokud by někdo chtěl obecnou rovnici přímky, tak už víme, jak to udělat. Z jedné rovnice se vyjádříme T, dosadíme do druhé a ono se to nějak pěkně zjednoduší. Takže například z první rovnice vidím, že T je vlastně x minus 1 a mohu dosadit do druhé. Takže y rovná se a dostáváme 1 plus 2krát T, což je x minus 1. Roznásobím a dostávám, že y rovná se 2x minus 1. Toto je vlastně rovnice ve směrnicovém tvaru. Ten může být taky užitečný, tak si to tady napíšu. A když to trošku přeorganizuju, tak z toho vznikne obecná rovnice. Máme tedy k dispozici tři různé rovnice přímky P a mezi nimi si určitě každý nějak vybere. Zajímavá otázka je, zdali bychom se nemohli dostat k těmto dvěma rovnicím nějakou přímou cestou, aniž bychom procházeli přes tady tuto parametrickou rovnici. Takže začneme obecnou rovnicí. Abychom mohli spočítat nebo najít obecnou rovnici přímky, tak potřebujeme znát k ní normálový vektor. Například tady. Tento normálový vektor musí být kolmý na normálový vektor přímky Q. A to znamená, že jejich skalární součin musí dávat nulu. A my už jsme si říkali v předchozím videu, že na to existuje takový velice jednoduchý trik. Já se podívám na vektor a když chci vyrobit vektor k němu kolmý, tak v rovině, to je důležité, v rovině mohu udělat to, že prohodím souřadnice a k jedné přidám mínus. Takže toto by mohl být normálový vektor pro přímku P a tím pádem víme, jak vypadá obecná rovnice. Bude vypadat takto.
Správnou hodnotu konstanty C získáme tak, že dosadíme bod P a uvidíme. Takže dosazu jedničky a vidím, že Cčko vychází minus 1. Takže obecná rovnice přímky bude 2x minus y minus 1 rovná se 0. Existuje alternativa, o které jsem zatím nemluvil, a ta může být někdy příjemná. Pokud máme obecnou rovnici přímky a známe bod, tak vychází v tomto tvaru. Koeficienty 2 a minus 1 ty pochází z normálového vektoru a za x0 a y0 můžeme přímo dosadit daný bod, v tomto případě P, a pak se roznásobí závorka a upravením se dostaneme zase tady, když dáme jedničky. Takže to je docela zajímavá alternativa. Z této obecné rovnice pak úpravou získáme rovnici ve směrnicovém tvaru. Takže se dostáváme k této třetí rovnici a zase si pokládám tradiční otázku, jestli bych ji dokázal najít přímo, aniž bych procházel přes parametrické, a dokonce nechci jít ani přes tento obecný tvar. Takže na to si udělám trochu místa. Teď si tedy představíme, že hledáme rovnici přímky P ve směrnicovém tvaru. Abychom získali směrnici K, musíme se zase zeptat, co víme o směru přímky P. Víme, že je kolmý na přímku Q. Takže by bylo docela zajímavé znát směrnici přímky Q, ale to si snadno spočítáme. Když se podíváme na její obecnou rovnici, tak vidíme, že y je vlastně minus 1 polovina x plus 1 polovina. Tak to tedy vypadá směrnicový tvar přímky pro Q. A já, když se tady podívám, tak vidím směrnici přímky Q. Je to minus 1 polovina. A to, že jsou ty přímky kolmé, se také odráží v jejich směrnicích. Existuje velice jednoduché pravidlo. Když máme dvě přímky, tak to, že jsou kolmé, se pozná přesně tak, že jejich směrnice po vynásobení musí dát minus jedničku. A přesně toto teďka můžeme využít. Podíváme se na směrnici přímky Q. Tady máme směrnici, kterou hledáme. A víme, že musí platit následující. K krát minus 1 polovina rovná se minus 1. Odtud si spočítáme Kčko. Kčko vychází 2. Takže v téhle chvíli už víme, že hledaná přímka má rovnici y rovná se 2x plus q. A toto neznámé číslo q pak dopočítáme dosazením bodu p. Takže tady dáme jedničku, tady dáme jedničku. A vychází nám q rovno minus 1. Takže dostáváme rovnici, jejíž tvar je y rovná se 2x minus 1. Y rovná se 2x minus 1. Souhlasí to. Takže jsme se oklikou dostali ke stejnému výsledku již několikrát, asi tak čtyřikrát, a pomalu mu začínáme věřit. A teď se dostáváme k druhé části naší otázky. Máme najít vzdálenost mezi bodem P a přímkou q. My víme, že tuto vzdálenost teoreticky získáme tak, že se díváme na vzdálenost mezi bodem P a všemi body přímky Q a ta nejkratší mezi nimi je to číslo, které hledáme. A my také víme, že ta nejkratší vzdálenost se získá přesně tak, že půjdeme z bodu B kolmo na přímku Q. A tuto informaci jsme již před chvíli získali, jak dojít od Pčka kolmo ke Qčku. To je vlastně přímka P. Takže pokud si najdeme tady tento průsečík, tak pak stačí spočítat vzdálenost mezi body P a X. Rovnici přímky Q tu již máme a rovnici přímky P jsme si také spočítali, dokonce v několika podobách, tak zkusíme například tu parametrickou. Takže máme tady X, což byla 1 plus T, a Y bylo 1 plus 2T. A my hledáme bod, který je společný oběma přímkám, to znamená, ten bod musí splňovat tyto dvě rovnice, a ještě rovnici přímky Q. To je soustava tří rovnic o tří neznámých, ale my ji vyřešíme velice snadno eliminací, to znamená za x a za y můžeme dosadit do rovnice přímky Q a mělo by to vyjít. Takže jdeme na to. X je vlastně 1 plus t,
Pak máme vzít dvakrát y, což je 1 plus 2t. A to by se mělo rovnat jedničce. Takže toto hravě vyřešíme. A získali jsme hodnotu parametru, pro kterou se dostaneme k hledanému průsečíku. Takže průsečík těchto přímek je bod x, který má souřadnice 1 minus 2 pětiny a 1 minus 2 krát minus 2 pětiny jsou 4 pětiny. Takže tento průnik, který jsme hledali, má souřadnice 3 pětiny a 1 pětina. Jen tak pro zajímavost, kdybychom použili jinou rovnici přímky Q, například tu obecnou, tak bychom řešili soustavu dvou rovnic o dvou neznámých a dostali bychom přímo x a y. A teď už si spočítáme hledanou vzdálenost. Takže má to být velikost vektorů mezi body P a x. Takže hledáme velikost vektorů, který vznikne, když od x odečteme P, po případě naopak. Takže 3 pětiny minus 1 jsou minus 2 pětiny a 1 pětina minus 1 jsou minus 4 pětiny. A nastupuje odmocnina. Bude tady 2 pětiny na druhou jsou 4 25. A tady máme 4 pětiny na druhou, to je 16 25. Použijeme společný jmenovatel a dostáváme odmocninu z 20 lomeno 5. A z 20 lze vytknout ještě 4, vytáhne se z odmocniny ven a vzniknou tady 2 pětiny odmocnina z 5. Což vlastně není nic jiného než 2 lomeno odmocnina z 5. Většinou bývá příjemnější mít odmocninu v čitateli, takže tady ten první výsledek by se mi asi líbil o trochu víc, ale ten druhý je zase jednodušší. Můžete si vybrat, který vám vyhovuje. Toto byl tedy přístup, takový řekněme elementární. Používali jsme geometrii, abychom zkonstruovali vzdálenost, ale pak jsou tady zajímavé alternativy a asi nejjednodušší alternativa je, že si prostě pamatujeme vzoreček pro vzdálenost mezi přímkou a bodem. Potřebujeme na to souřadnice bodu, což máme, a pak potřebujeme obecnou rovnici té přímky, což taky máme. Takže prostě vzoreček použijeme. Jak to funguje? Vezmeme ten bod, v našem případě P, a dosadíme ho přímo do obecné rovnice přímky, ale musí být v tom správném předpisovém tvaru, abychom mohli dosadit jen do jedné strany. Takže já si to přepíšu. Ta rovnice správně vypadá x plus 2y minus 1 rovná se 0. A teďka je v předpisovém tvaru a my bod 1, 1 dosadíme za x a y. A musíme to vzít v absolutní hodnotě, aby nevyšla náhodou záporná vzdálenost. Ve jmenovateli uděláme to, že si vezmeme normálový vektor, ten už jsme si spočítali, a tady dáme jeho velikost. Takže v čitateli nám vychází 2. A ve jmenovateli bude druhá odmocnina z 1 na druhou plus 2 na druhou, to jsou 4 plus 1 je 5. A okamžitě dostáváme výsledek, který se shoduje s naším předchozím. Bylo to velice rychlé, takže asi se vyplatí si tento vzoreček pamatovat. Podíváme se na další příklad. Máme tady další úlohu. Tentokrát bude obrázek nejenže pomocný, ale přímo nutný. Bez něho se to asi vyřešit nedá. Takže začneme tím, že máme pravouhlý rovnoramený trojúhelník. Tady je pravý úhel. A jeho odvěsny mají délku A. Takže tady bude A a tady bude A. A do tohoto trojúhelníka máme vepsat pravidelný osmiúhelník. Osmiúhelník vypadá takto. A to tak, aby tři z jeho stran ležely na stranách daného trojúhelníka. Takže já si ten osmiúhelník zkusím tak nějak v duchu přiložit a už mi začíná být jasné, jak to má dopadnout.
Tento osmiúhelník nevypadá příliš pravidelně, ale budeme předstírat, že je. Důležité budou vzorečky, které si k němu napíšeme. Hledáme jeho stranu, to znamená třeba tady proměnou B. Tak a teďka si tam potřebujeme zjistit co nejvíce informací a když je chytře poskládáme dohromady, tak určitě dostaneme nějaký pěkný vztah. Začnu tím, že ta situace je osově symetrická a vzniká mi tady další rovnoramený trojúhelník, protože tady je 45 stupňů a tato délka se proto musí rovnat této délce. Bylo by asi zajímavé si ji spočítat. Když ji budeme říkat x, tak proto máme velice jednoduchou rovnici z Pythagorova trojúhelníka. Takže tato strana na druhou plus tato strana na druhou, ale to je také x, rovná se tato strana na druhou. A dostáváme, že x na druhou je a na druhou půl, takže x je a lomeno odmocněna ze dvou. Třeba se nám to bude hodit. Potřebujeme zjistit co nejvíce. Tak, co umíme dál? Víme velikost této strany, to je B. A vlastně také víme velikost tohoto úseku, to je B lomeno dvěma. Snažíme se tady najít nějaký úsek nebo nějaké místo, kde by se nám informace o trojúhelníku a informace o osmiúhelníku nějakým způsobem dali porovnat. Já tady třeba vidím výšku, my známe její velikost, je to a lomeno odmocněna ze dvou a já tu výšku umím poskládat z nějakých úseků, ale ne všechno tady znám. Já například znám tady tuto velikost, to je b lomeno dvěma a zase tady mám rovnoramený trojúhelníček, takže i tady tento úsek je b lomeno dvěma. Já taky znám velikost tady tohoto šikmého úseku, to je b, a stejně tak velikost tohoto šikmého úseku je B. Ale nedokážu to sečíst. Já bych tady uměl posčítat nějaké úseky a říci, že dohromady to má dát tady to x a lomeno odmocněna ze dvou, ale k tomu mi něco chybí. Já když si to takhle promítnu, tak já vidím, že tady je Bčko, tady je B lomeno dvěma, ale chybí mi velikost tady tohoto úseku, po případě tady tohoto. Ten osmiúhelník je pravidelný, takže tyto dva úseky jsou stejné. Ale to zase dokážu hravě zjistit, protože mi tady vznikají rovnoramené trojúhelníky. Pokud si tuto vzdálenost označím jako y, tak já tady z tohoto pravouhelného trojúhelníka vidím, že y na druhou plus y na druhou je b na druhou. Takže úplně stejným postupem y je b lomeno odmocněna ze dvou. A teďka už tady dokáže poskládat informaci. Výška ve velkém trojúhelníku, to znamená a lomeno odmocněna ze dvou, se dá získat také tak, že vezmu úsek y, to znamená b lomeno odmocněna ze dvou, potom si vezmu tady tento dlouhý úsek, to je b, potom si vezmu další y a potom si přidám tady tento malý úsek, to je b lomeno dvěma. A dostávám rovnici, ze které bych to B měl být schopen vypočítat. Já si to například mohu zjednodušit tím, že celou rovnici pronásobím dvojkou a také odmocněnou ze dvou. A dostávám 2A rovná se 2B plus 2 odmocněny ze 2B plus 2B plus odmocněna ze 2B. Takže 2A rovná se a tady jsou 4b a pak jsou tady 3 odmocněny ze 2b. A to je rovnice, kterou hravě vyřeším. Bčko se rovná 2a lomeno 4 plus 3 odmocněny ze 2. A to je hledaná odpověď. Nabízí se zajímavá otázka, co by se stalo, kdyby nás nenapadlo pracovat s výškou v tomto trojúhelníku. Jestli tam není nějaké jiné místo, kde by se ještě dala získat rovnice. Já si ten obrázek překreslím ještě jednou, abychom se v tom lépe vyznali. A teď si tam doplním informace, které vím o tomto osmiúhelníku. Takže tady máme B lomeno dvěma. Tady máme B. Ale my jsme říkali, že s výškou teďka pracovat nechceme. Nabízí se pracovat se základnou. Tak uvidíme, jestli to půjde. Já když si tady rozdělím, když si prodloužím tuto stranu, tak my víme, že délka tohoto úseku je B lomeno odmocněna ze dvou. Ale
Není jasné, jak dlouhý je tento úsek. Kdybychom zjistili, jak dlouhý je, tak už bychom zase mohli napsat rovnici. My si jeho délku můžeme zjistit tak, že si doplníme na rovnoramenný trojúhelník. A to znamená, že délka úseku, který nás zajímá, je vlastně stejná jako délka tohoto úseku. A délku tohoto úseku už tady vlastně máme, to je Bčko a ještě kousek z tohoto trojúhelníka. Takže vypadá to následovně. Máme tady tento úsek, což je B půl. Pak tu máme tento úsek, což je B lomeno odmocnina Z2. A pak tu máme dlouhý úsek, který má vlastně dvě části. Já ho vidím tady. Jedna část je Bčko a jedna část je tato. A dohromady to má dát A lomeno odmocnina Z2. A to by měla být stejná rovnice jako předtím. A je to ona. Takže samozřejmě dostáváme stejné B. Přiznám si, že třetí způsob mě zrovna v této chvíli nenapadá, ale třeba někoho z vás napadne.